Zdravičko, dámy a pánové, domluvili jsme odvoz po O'Brienovi, díky kterému byste měli být schopni zdrhnout z plukovníkova tábora. Ale ještě předtím naladíme vysílačku a spojíme se s Boozmanem, nicméně se jedná o to, aby Boozman, věděl přesně, co se bude dít. Lost Lake Camp, I'm in. Deke, it's good to hear from you, brother. How's it going? Everything's fine. Boozman, I'm okay. Yeah? Bullshit. How long did we ride together? What's going on, brother? Look, Sarah, it's a long story, but she's part of the militia down here. She wants to come back with me, but now they're forcing her to stay, Boozman. They're not gonna let us leave. What the hell? Forcing you to stay? Jesus, Dean, where are you? Okay, I'm gonna grab Iron Mike, Ricky, some men. Look, we'll find a way down there. We'll. Boozer, no. No, you don't understand. They got hundreds of men, and they are armed. Shit, they stole from the National Guard, the military, and the... I don't give a shit what they've got. We're gonna... Oh, goddammit, listen to me. We cannot let the Colonel, their leader, find out about Lost Lake. He's crazy, Boozer. Batshit fucking crazy. The militia... They're attacking every camp that they come across. Drifters, squatters, campers, makes no difference to them. Oh, Jesus, Deke. Look, I got this. I got this figured out. Just if anything happens to me, if you don't hear from me again, then... Deke, Look, you're gonna figure this out, like you said. Okay, you get Sarah, and you get her the hell out of there, you hear me? Yeah, Boozman, I hear you. All right, that's more like it. Now you're cutting out. I can't... Deke? Deke. I hear you, brother. I hear you. Deke out. No jo, jen nemějte strach, přesně tohle je právě v plánu, prostě jednoduše vzít Sáru a co možná nejrychleji zdrhnout. A díky pěkně. A tam je Jack, já ho chci, tyjo, Jacka si tam dáme, jakmile budu u nějakého pořádného strojařského, no prostě já si tam hodím pořádný lak. Tak, hodíme tam rychlou záležitost, kde to takto máme takhle hezky, rychlé cestování, když už ho máme takhle pěkně zprovozněný. Samozřejmě za kamerou jsem tak trochu farmařil, jenom lehoulince. Zbavoval jsem tak všechno, co možná vidíte, prostě jednoduše, skoro žádný červený místa, jenom tady to jedna stanice Nero. Tato věc je velice obtížná, jelikož tady ta část je plná hordy. Ale úplně plná. Tady, pokud sem vletete, tak tady furt chodí horda. A to pak musím tam nějakým způsobem přijít a rozsekat to kompletně, jakože určitě. A navíc ještě máme nějaké vedlejší úkoly u kapitána, který taky budou víceméně furt to samý, nějaký záchrany a takovýhle záležitosti. A samozřejmě i kempy, ničení a tím způsobem. Tak. Ale teď pro mě velice důležitá věc. Zajedeme za Sárou a nějakým způsobem se pokusíme ji zachránit. Ale ještě nejdřív snad to půjde. No tak. Dopadle, tady to nejde. Celkem smůla, že to tady nejde, ale někdy si tam toho Jacka prostě musíme dát. Ten nátěr, to prostě jednoduše to pořádný nátěr, to prostě potřebuju. Tak, ale počkat. Jak zahájíme to a jak zahájíme prostě zdrhnutí? No jasně, že jo. Jedem na to. Další vedlejší úkoly ani už strach dělat nechci. I have had a revelation. Last night, a new group of recruits joined our ranks and have already been sworn in. They have traveled far, from the east, west, south and north. They're coming to this place, at this time, is no accident. They bring word of more camps. Like the one to the south, which we have purged. Yeah. Camps filled with degenerates, thieves, drug addicts, and murderers. Useless. We are threatened. All of us. Every day, we live in the shadow of death. Hell yeah. Right. But that shadow is not cast by rabid freaks that surround us. No, it's not. They are part of God's plan. Yeah, they that's are part of God's punishment. Yes. Reach, Colonel. Yeah. Yes, no. Yes. No. It is not the freaks who threaten to destroy us. No. Tell us.
It is our fellow man. Yes, sir. Like Noah before us. We have built an ark to save mankind. Yes, we have. Yeah. To save all the knowledge. Yeah. So when the flood waters recede, we may rebuild. Oh, yeah. Don't rebuild, sir. But in this age, here at the end of the world, God is not sending the oceans from their beds to rise up and sweep away the damned. No. There will be no baptism of water. Well, there won't. No. In this last age, we are the flood. Yeah. We are sent forth to baptize the world with fire. Today, we begin a holy war against all those who have brought down the wrath of God. We will move north, seek out the depraved, and cleanse. Brian, this is St. John. Come in. I'm here. From the Okay, I hope you're ready because we're doing this. We're doing this right now. Give me your coordinates. Find the enclaves of the degenerate. Done. And destroy them. Wait, where are you? Center of Crater Lake, Wizard Island, and Militia Camp. You've disabled the RPGs? Oh shit, not yet. I'll get right on that. Radio me when you're ready. O'Brien out. Gotta get to the RPGs. No jasně, jsme to ještě nezneškodnili. Do prdele, Deacon, na to taky myslíš. Towers. It's gotta be the towers. No jasně, že jo. Zničit kompletní raketomety a granátomety a veškeré možnosti. Tak jo. Vy jste tady v klidu, pánové, jděte někam do prdele, ty krás, to jaké vybavení tady máme. Jo, jo, jen to znič, pořád je to zneškodní. Tady ty vojáci z toho vůbec nevšimli, ty mi to úplně u prdele. Kdyby to bylo ve skutečnosti, tak už jsme jak ráno mrtví. Lieutenant Whitaker, come in. Damn it. Hang on, I'm coming. Jo, jdeme pro ní, předpokládám, že už bude připravená, teda možná, pokud ji někam plukovník neodvedl někam ještě hloubš do té skurvený archy, ale i to je možný. Ale skutečně nevěřím, že jednu jedinej raketomet ta archa má. To je jen jeden jedinej, to divný. Can't you stand guard or do whatever it is you're doing out there? Colonel's orders. Gotta keep eyes on you at all times. Yeah, well fuck the Colonel's orders. Hey, you watch your mouth. Things are changing around here, and if you don't follow the order... Make sure we're clear. You're good. You're clear. Okay. What's the plan? I need you to pack your stuff. We're leaving. How are we gonna get out of here? There are guards everywhere. Do you trust me? O'Brien? I'm here. We're heading up to the cone. We got one shot at this. Copy that. O'Brien out. Who's O'Brien? Where are we going? Look, I don't have time to explain. You got everything? We're not coming back. Yeah, I'm ready. Let's go. Right, stay close, and if we see anyone... Hey. In case you didn't read my note. Wait, so who's O'Brien? How's he getting us out of here? I told you, O'Brien is how I found you. He was the Nero soldier who was there that night, the night that I put you on that chopper. No jo, ten tu noc je bych zachránil, pokud vím. Do prdele, tady jich bude sakra hodně, co? Private, are you paying attention? Eyes on your work, man. That canister, right there. No, nám pomáhá, no jasně, že jo. Kruci, na chvilku jsem si myslel, že bude fakt na plukovníkově straně. Okay, hold here. Prdele. To je nějaké jako vyřídit? Dobrý, oni jdou pryč, to je jedna z těch dobrých zlů na tu chvíli. Píši. Dobrý, tohle to půjde celkem dobře obejít, tam tudy má rozhodně jít nemůžeme, tam jsou skurvený parchanti. Tohle je až moc podezřelý. Na to s nima tady, jako máme jeho prdele udělat. Tak jo, odlákej. No, ale víš, že nemáš mimo svoji laboratoř a veškeré svoje, co já vím, dělat. Jste tam udává sežrat čočočku, ty krásu.
Tak jo, my máme rozsekat. No jo, tak se na to musí. Krásu, kam to letí. Lol. A ty to zmizelo. To je jaký tyhle, ty jsou čáry fuky. Ne jo, jen se neboj, toho zvládneš, ne? Úplně v klidu. Krásu, ženská, no jo. To dáš, úplně v klidu. Já jdu dál. Velice dobrá práce, prostě uškrtila jako malá děcko. No, kruci na to, jak jsme hluboko v tady v té píčovině, ty v té arše, když jsme byli hnedka vedle v východu. Jo, a my si musíme dostat úplně nahoru, aby jsme tady byli s tím vrtulníkem, no jasně, že jo. Do prdele. Kurva drát, ale no tak. Tady byl zrovna zmrt. Tak jo, trošku v klidu necháme, aby šla první Sára. Tak běž, Sáro. Žádný problém v tom nebude, pokud půjdeš první teda. You want to go with me to Lost Lake? I thought we were going to Cloverdale. No, we are. I just want to see him. He's like my big brother. Tak, běž první. Tady by měl být ten zmrt. Co dělá? No jo, běž k ní, přesně tak. Konečně, ty vole, člověk si zrovna takhle blbě danej, to ten voják zrovna. Krásu to, jaké dělo mu dal. Já, už jsme nahoře, dobrý. Už jdu, už tu je celkem v klidu, to tady je. No jo, už vidím čerstvý vzdoušek, hvězdičky doslova, no jo. Doufám, že tady nebude další překvapivý voják, nic na ten způsob. Tady máme ten vrtulník, už by tady měla být ta Helena. Gentlemen, this is the top of the cone where you can see we can get an amazing view here. Oh, Lieutenant. I've just been giving this group of new recruits a tour of the island. Oh, we're just about to go down into the Ark. You should join us. Gentlemen, this is Lieutenant Whitaker. She heads up part of the research team that's exploring ways to use poison to defeat our enemies. A skizo ten zmrt. Nevyšlo to, bohužel. He's a murderer and a spy. Why would you listen to him over me? You know me not. I am like the leader of that camp, Lost Lake, sent him here. This is full of shit. I'm telling you. I've never even met this motherfucker. Colonel, you've got to believe me. Enough! All right. I'm listening. I am telling you, he is a spy. Matt, this guy's crazy. You've never seen him before. Lieutenant! He comes out of nowhere, and you're going to believe him? What's that camp you're saying I'm from? You think I'm lying? Is that it? I'm not lying. Have him show us your back. Yeah. Huh? Show us enough, your back. Enough! That's my last warning. Now we will get to the truth of this matter. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Captain Khoury, I forget, is that the 8th or the 9th commandment? I don't rightly recall, sir. Tell me what you saw, and don't lie to me, son. I'll know. At Lost Lake Camp, he attacked a woman. What the fuck are Corporal! You- He wasn't wearing a shirt. Son of a bitch has a tattoo covering his back. Some satanic shit. It's some kind of dog, a dead dog chewing through a chain or something, like it was nothing. I pulled him off her. He was drunk and we fought like hell, but who knows what wouldn't have happened if I hadn't been there. You make him show us his back, and you will see who's lying. I'm sorry, Colonel, this shit is just so crazy. Turn him. You wear the image of Cerberus, the Hound of Hades. How fitting that you were discovered ascending from the underworld. But you are not
Cerberus, are you? Deacon St. John. He's lying. You hide behind angelic names. The truth and clothe yourself in lies. He got kicked out. You are Judas. And what about you, Lieutenant? How convenient that you were with the Drifter when the Nero helicopter came by. Colonel, I do not know what you're talking about. You were in a Nero camp that was overrun. How long have you been spying on us? How long? Matt, I promise, I haven't been— More lies! I expect this from Drifters. I expect men like him to betray me! But an officer— Colonel! It was me! It was me! Colonel, I lied. If you look in my pocket, you're gonna find a radio. Because I called them. I called them and I lied. I lied to the lieutenant. I told her that I needed her to help me check a shipment, but the truth is I just needed a hostage. Deacon St. John, Drifter, are you there? This is Nero. This is O'Brien, Drifter. I'm sorry. Corporal St. John is unavailable right now. Wait. Who is this? Sometimes, in the search for truth, the blood of innocence is spilled. I'm sorry, my dear. Release Private, Sarkozy, was it? Yeah. And Corey, take this Drifter to lockup. Tomorrow at 0700, he will stand trial, and he will hang. Lieutenant, enough of this. We have work to do. Tell me more about this Lost Lake camp. Yes, sir. Anything you want to know? Lieutenant! Please. Come on. Get up. No jo, přesně tak, prostě na kapitána se nemůžeš dovolovat, kurva díkne, teď on je taky nějakým způsobem voják, kurva drha. Good. I thought I heard you breathing. Fuck you. That's what I want to hear. Means the shit hadn't broken you yet. Okay, why? Tat on your back. A dead dog chewing through its chains? Not something you see every day. I did some digging before we freed you. I was, I don't know, trying to make sense out of it. This was taken from the lieutenant when she came into the camp. My guess is it's yours. Yeah, it's mine. And your wife's name? It ain't Beth. No, it ain't. And you've been out here all this time? Trying to find her? Yeah. You just asked me why. It's pretty simple, really. The way I figure it, any man who goes through God knows what to find his old lady does not deserve to die at the end of a rope. Wait a second. You're helping me? Well, that just means you're all gonna hang. We're not going back. The Colonel is batshit crazy. Holy war, genocide, I mean, what the fuck is that? Yeah, well then, what's the plan? What are you gonna do? We're going east. Yeah. Hopefully we can make it to Reno. You should come with us. Nope. Well, you can't go back. The militia will shoot you on I'm sight. No, I'm not leaving without her. And I gotta ride north. I gotta warn Iron Mike. It's way too late for that now. Why? They spent all night clearing the Santiam Pass.
What? A convoy rode out early this morning heading north. Oh, shit. Are you sure you don't want to come with us? Yeah, I'm sure. Good luck to you, Deacon St. John. Hey, Corey. When I told the colonel about my military service, I told him I hated every goddamn minute of it, but, maybe it wouldn't have been so bad if I'd served under someone like you. You know, maybe it's not too late. Taky si právě myslím, že není snad ještě pozdě. Doufejme, že ještě není pozdě. Kurva drát! Náboje máme, veškeré zbraně jsme dokonce dostali. Kdyby náhodou jsme neměli, tak tady ještě baseballová pálka s brokovnicí. Kdyby jsme náhodou právě neměli nějaký pořádný munice. A samozřejmě jsem si ještě před za kamerou vylepšil trošku motorku lehoulince, ale je to furt lepší než nic. No jasně, že jo, je musíme zachránit, kruci, to bude dlouhá cesta, a tak jo, to by nemělo být zase tak velký problém. Tady je všechno vyřízený, kompletně všechno, a pak se sem nejspíš ještě budeme moci vrátit možná. Ale uvidíme to, to rozhodně nemůžu udělat, tudy se taky nemůžu dostat, musím to samozřejmě odjet. Tak jdem. A neboj, díkne, tady nějaký způsob určitě zachráníme Sáru. Ježišmarja! Prdel, to bylo jen tak tak. Jo, nejrychleji to vezmeme úplně v klidu, prostě cestou tam, kudy vlastně byl se přijeli. Ne, blbost. My jsme jeli, to je ten sprinter, viděli jste ho? Dělá zase nějaký blbosti, oni dělá vždycky ty blbosti. A to je pojem, rychlost samou sobě. A neměj strach, já vím, kudy je na sever, hlavně to vidím na mojí mapě. Ne! Tohle to rozhodně ne, kámo, to jsou skurvený pastičky na mě přichystaný. To v žádném případě, a parchanti ještě, na mě děláte si srandu. Ty zmrde, jak to jo, tak to ten parchant je velmi mocnej. To jsou parchantoviny, tak jo, přeřízni to. Tak, přesně tak, už nás nikdo nebude otravovat. Tak, ty zmrde, ty drž hubu, kolik vás tady je? Koukám, že tady mají kompletně celou sebranku. Co tady vzadu děláte, vy parchanti vojácký? Ha? Skurvení zmrdí ještě někdo? Nemělo by jich tady být moc. A schovávají se tady, to jsou parchanti, ale ne. My máme zbraně, které jsme jim přímo koupili od nich, takže proč nemají ty samé zbraně, které máme právě my? To nedává moc smysl, jelikož oni ty zbraně by měli mít úplně ty samý. Ale jak se zdá, tak jim to je úplně k hovnu, že mají nějaký dobrý zbraně. Tak jo, budeme jako na divokým západě, prostě jednoduše, řádný revolver, ježišmarja, parchant ještě tady nahoře, jsem se vůbec nevšiml. No jo, tak teď už je mrtvolný. Čau, kurva drát to není dobrý, odkuď? Fakt netuším odkuď, ale někde odsud, jo jasně, klasický mají sápci jenom z tady toho baráku. A ještě jeden odstřelovač, jsou zmrděčkečky, to chce odstřelovačku, nesí, vem si. Tak, mrtvolka. Ha? Jo, tady je ten zmrt, dobrý, tak to už jsou vyřízení všichni. Tak, to bude chtít nejspíš vysoce pravděpodobně rozsekat kompletně celou bránu. Nějaký výbušniny bych u sebe měl mít, nějaký granáty, při nejhorším nějaký jináčí věcičky, ale uvidíme, zdali to ještě vůbec zmáknem. Tak, lezeme. Předpokládám, že to by mělo být už celkem vystřílená oblast, takže úplně v klidu. Jo, úplně v klidu. Tak, teď to jen pořádně odpálit. Jo, to bylo celkem řádně, ale předpokládám, že mi to neotevřelo cestu, že ano. Prdele, neotevřelo mi to cestičku. Kurva drenáta, kudy mají rudy, bych taky měl do prdela si jet. Je nějaká jiná cesta? Joha, ona je jiná cesta. Jasně, že je jiná cestička, tak jo. Bereme jinou cestou, je to rovná cesta, já myslím, že máme projít studium, ale... Já, ty parchanty tu klidně zůstání. Ježíš Maria, se auto přes cestu. Tak toho zmrda musíme rozsekat. Jaký má armory a stačí mu jen jedna jediná takováhle řádná záležitost.
Já neboj se, díky, ne, úplně v klidu, všechny parchanti jsou rozsekáni. Ale počkej, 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 tam tu věcičku chci. Dokonce tady je velká lékárnička, to všecko bych mohl úplně v klidu vzít. Já byl bych řádně vylepšený, jo, jo, jo. Ty krásy, že to tak vezmete, tak jeden jediný člověk rozsekal celý kemp, ale úplně v pohodě. Přesto mám celkem dobrý zbraně, to je pravda, ale co si pamatuju, tak v této hře jsou rozhodně ještě lepší zbraně. Jako rozhodně lepší zbraně, třeba řádný kulomet, a ne ten kulomet, který jsme viděli na třetím levelu, ale lepší ještě. Ne, neboj se, tohoto stihnem, ty vole, tady jich je, těch parchantů, ne, já. Tak tohle není nic hezký, jo, to jsem asi neměl projíždět, ty vole, ježišmarja, já tady zařvu, to bude chtít víc parchantů. Tak ty parchanté mrtvolnej, tohle není nic hezký, jo. Ty vole, tak jo, tak hezky, hezky na divokým západě. Za tyto zmrdy, tady, ne, no. Ty vole, tohle není dobrý, já tady ještě uhořím normálně těch zmrdy. Tak, ty vole, přebíjej, kurva, ty držubu. Parchante! To není dobrý, pojď vole! Ty vole, tohle není dobrý, to je v prdeli úplně. Tyhle, to chce tu lepší ostřelovačku, ta jsou mrtvolnej, kde ten další ostřelovač, teda ten plamenometník. He? Že by byl mrtvej, a ostřelovače rozsekáme, co možná nejdříve, když mě celkem začíná srát ten zmrt. Kde seš? Jo, to je klasický parchant, jsem ho trefil do ruky, doslova už tu ruka ani nemá. Tak jo, to by měl být vyřízený celý kemp zase. Ale lékárnička, počkej, tady jsou jenom klasický šrot. To se taky rozhodně bude hodit. Nemáte tu náhodou nějakou lékárničku? No ale ne, mají tady náboje. Ty si mi rozhodně budou hodit, vem si je všechno, co můžeme. Všechno, co můžeme postrádat. Tak, kde pak máme nějaký věcičky? Čekaj, co to je? Jo, aha, tohle, jo, dálkově odpalovaná výbušnina. Na dálku odpalovací, tak to je jako rozhodně dobrý. Tak, toto rozsekáme, teda já bych to rád celkem rozsekal, takže trošku dál od toho. Tak, počka, tady to se taky vezmu. Tak jo, dobrý. Kurva teda, hele, kam mi zahučila ta moje motorka, tvoje až tamhle. Do prdele, oni mi určitě rozsekali, ona bude poškozená jako svině, že ano. A mně je to jasný, počkej, ne, ještě nenasedej, vem si tohle, tu záležitost, to se ještě rozhodně bude hodit. A vem nějaký granát, jo, granát se rozhodně bude hodit, tak. To se rozseká. Dobrý, rozsekal se to? Jo, mám celkem štěstí, že se to rozsekalo. Kurva drát, vem si ten granát. Kdybychom náhodou neměli granát, tak ho máme tady rovnou, oni nám ho sem prostě dají jako dementi, ale tak jo. Cesta by měla být volná pro nás. Jo, je to v klidu, díkne, žádný problém, v tom nevidím. Do prdele, zase dovolet něco přes cestu. Kurva. To mají fakt všude ty parchanty? No tak jo, no, všechny musíme vyřídit. Tak počkej, tady máme parchanta, vyřízený. Co vy tady, hovada? Já vidím zmrda ještě, vidím ho. Pojď vole. Ježišmarja, já ho ani nevidím. Kurva, to je sko skurvený. A dobrý, už je to poje. Ne, kolik je tady těch parchantů normálně, ono jich je tady sakra hodně, jak se zdá. Co ty tam dole, co to tam krčíš, ty zmetku? Tak, ještě dvakrát do hlavy, lepší, to jsou skurvený parchanti. Dobrý, předpokládám, že teď už by to mělo být tvoje. Teda, samozřejmě pokud to půjde odtlačit, takže tlač to. Odtlač to do prdele, ať můžeme v klidu projet a varovat Boozmana a samozřejmě všechny ostatní. Jo, to už by si měli projet, úplně v klidu. Ber motorku. Tak, doufám, že už jsou všichni mrtví, teda skutečně v to doufám. Jo, a měli bychom být úplně v klidu teď už. Teď už by se měli dojet, tam dojet. Zase, že se neozývá. A neozval se. Ježišmarja. Coming, Boozer, I'm almost there. Schizo, he's there, Boozer, he's coming for you. They're coming in through the gate. Go! Let him come, Deke. Kurva drát, oni nám rozsekali bránu. To není nic hezký, jo. Tak jo, rychle, musíme se dostat co možná nejdříve přímo tam k ním. Lost leg camp, come in. Ty vole, to je v prdeli, už máme bránu, potřebujeme veškeré věcičky. Jo, nejsme mrtví, to teda rozhodně nejsme, jedeme na ně.
Ricky, talk to me. What's going on? What? Hey! Hey! They're pulling out. They're on the run. We got them. We got them. Where's Schizo? Has anyone seen Schizo? We did it, man. Right on, dude. Go after him. Don't let him get away. Odrazili je. Tak to je v poje. Where the hell is Schizo? Bunch of us have been looking for him. No one's seen him. Hey, come on. We gotta go. Hey, don't worry. We're gonna find that asshole. Deke, thank God. Come on. Ricky, what's going on? It's Iron Mike. He got shot. Kurva, drat, ne. Železného Mike'a, ne. Hey, you lazy son of a bitch. I wanted to see if you wanted to go fishing. We got a camp to feed. You found her? To se píže, jo. Yeah, Mike, she's right outside. She's here. Yeah. Yeah, look, I couldn't have done this without your help. That's good. I want to meet her. Hell of a gal to go through all that trouble. God, no, like my little bit. Okay. Here, Mike. Here. Mike, I want you to take this. I don't want it. I can't. Here, Mike. Be careful. I was wrong, Deke. No, we can keep this together, Mike. We just, you get back on your feet, you'll stop there in a minute. I was wrong. You do what you have to. You keep this camp safe. Rookie. Yeah, I'm here, Mike. I'm here. Mike? No easy way to say this. Iron Mike's dead. What? He stopped. He tried to stop Schizo when the militia were pulling out. Iron Mike being Iron Mike. Tried to reason with him, and... Okay. Yeah, Shut up! This ain't no eulogy. Iron Mike wouldn't want that. We don't have time for this because the men that we killed today... Well, there's more where that came from. A lot more. I've been to their camp. I've seen their army. And when they come back here, they're gonna slaughter each and every one of them. At least they're gonna try. Unless we hit them first. Hey! Hey, shut up! Shut up! Listen to him. Iron Mike trusted him, so you have to trust him! No, I'm sorry. You know what? I can't do this. I'm not Iron Mike. I just got a damn drifter. You're right. There's a road. No, I'm not fucking leaving. Look at me. Listen. All right. Find Boozer. Tell him to meet me in my cabin. Okay, so I found this in a survivalist bunker. Wait, this is... Yeah. We're gonna need a truck. Something big, something like a dump truck. And we're gonna fill it full of, ammonium fertilizer. Nitrate? Yep. We're gonna mix it with 100 gallons of creosote. A fertilizer truck bomb.
That's your plan. The militia have turned this entire island into a fortress, and I got civilians in the caves. You got the labor force and those considered unfit to serve in this survivor camp, and you got the armory and the garrison right by the main gate. We hit that, we tear out the heart of the colonel's militia. What about Sarah? Well, she's in the caves. That's what the colonel calls the Ark. But how do you know that they're not just going to kill everybody? Sarah and everyone else. I don't, but I figure that the explosion will cause so much confusion and chaos that I can go in, I can find her, I can get her out before they know what hit her. Look, this isn't about just Sarah anymore. The colonel has declared war on all of us, and he's got an army to back him up. Like Iron Mike and the rest of them, they're just the first casualties in that war. It's gonna be a short one unless we hit them first. I didn't say it was a good plan. No, it's a really shitty one, Deke. You with me, brother? Oh, I wouldn't miss it. Okay. Well, we're not gonna be able to do it alone. All right, okay, well, if anyone wants to join in, you hit him at the south gate. Mm-hmm. Because when the explosion happens, all the militia, they're gonna rush up toward the main gate. Mm. All right, we're gonna need some supplies. No jasně, že jo, kurva, teda rovnou na ně všechny pozabíme a zachráníme všechny, no to bude sakra velmi dobrá záležitost. No jo, napalmový koktejl, molotovový koktejl, prostě jednu, že žádná věc. A spoustu věciček, ježišmar, to kolik jsme toho získali, jo. Teď půjde o všechno, no jo, to je jenom jednoduchá věcičky, tady jich bude sakra hodně. Tak jo, jak to vypadá, tak se ještě bude nějaká příprava, něco na ten způsob, hnedka jakmile dojdeme na tato místo. Jo, tak zaútočíme, prolíme se z reky a zaútočíme, vidíte právě podobně, a ještě musíme si nějaký věcičky hledně. Jo, už dokonce se nám už odhalujou hordy. Kde se nacházejí a pak si pro ně všechny dojdeme, těch tady sakra je. A všichni budou tují. Jo, kompletně všichni. Tak jo, jak se zdá, tak kompletně ty farchanty všechny rozsekáme až v příští epizodě, anebo jestli to vůbec půjde příští epizodu, snad jo. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.